Je, to je super. Já si můžu změnit pozadí a můžu si nastavit rozmazání pozadí. No, to je skvělý, to je skvělý. Ukáž, no podívej, tady takhle. Děláš. No tady stačí nevidím, takhle kliknout. Nevidím. No ale to já zkusím u sebe taky. Blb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 l
ukázat. No počkej. Já to nevidím. Ježiši. No ale teď taky používáte na škole G Suite, ne? No to jo, ale já to tu nemůžu najít, pojď mi to ukázat. Ale počkej, tomu nevěřím, počkej. No nemám, no. No jo, ono to tady fakt není. No jak to, že to tu není? Kdo nám to vysvětlí? No to já vůbec nevím. No tak víš co, zeptáme se Vaška. Ten tak se jo. S plyšákama baví úplně normálně a určitě nám odpoví. Tak jo, tak se jdem zeptat. Jdem se zeptat. Toto je normální a běžné chování, se kterým se potkáte jak na cloudových službách Google, tak u cloudu Microsoftu. Vždycky, když Google nebo Microsoft uvolní nějakou novou funkci, tak to není tak, že by jsme ji všichni měli najednou. Uvolňuje se to postupně, záleží ještě na dalších věcech, ale obecně vzato málo co se nasadí šmahem hned pro všechny naraz, i když je to jakoby jedna cloudová služba a máme pocit, že to všichni máme stejné. Když se třeba podíváte na příklad aplikací od Google, tak Google vždycky, když oznámí nějakou aplikaci, nějakou novinku v aplikaci, tak také říká, kdy se spustí, no a jak dlouho se to bude nasazovat pro ostatní domény. Je také možné, že ještě záleží na tom, jak máte nastavenou politiku přijímání novinek. Tak třeba zase u toho Google si ten správce může vybrat, že chce, aby ty novinky přicházely o něco dříve. Někdo zase chce, aby se mu tam objevovaly až potom, co je třeba odzkouší jiní uživatelé. I tak můžete se na to podívat třeba zase na stránkách Google, ale u toho Microsoftu je to hodně podobné. Tak tady u toho Google zase vidím nějakou takovou cestu nebo mapu, jo, v kalendáři, jak ty jednotlivé funkce přibývají a v těch jednotlivých edicích. Takže to, že máte dvě různé školy, oboje využívají vlastně stejnou třeba službu, Office 365 nebo aplikace od Google, tak to ještě neznamená, že tu novinku dostanete všichni stejně a kolikrát je nejjednodušší si chviličku počkat. Tak, doufám, že jsem to aspoň trošičku vysvětlil a na závěr mám tady takovou jednu věc navíc. Rád bych, pokud jste to ještě neviděli, upozornil na jedno video, které se jmenuje Učíme dál, a myslím si, že by vám docela mohlo zvednout náladu. Takže já jsem chtěl tímhle vyjádřit svůj obdiv, smeknout klobouk a přeju vám, ať se vám daří dobře. Mějte se hezky.